koupit, vybírají na Kašpara, tak jsem se mohl vrátit na Vlodské letiště, už můžete vidět kompletní čtyřici akrobatické skupiny Flying Boss Aerobatic Team. Na vedoucím místě vedoucí Mítr Stanislavčíka, na levé křídle Jan Hodžinský, na pravé křídle Jan Tvrdík a na poslední místě na takzvaném stolu Vátěn Špaček. Hudbu vždycky pouštěj. To je dobrá.